Paní starostko, soutěžní družstva jsou připravena k provedení finále velké ceny sešení. Všechno pořádku, Ortužán vlíčí na závodní dráhu, dopředu to je máme posporováno a voda už je ve stroji, jdeme na to. Takže na pozor, všechno pořádku, borci nám vlíčí na závodní dráhu, máme všechno zapojeno. A uvidíme, jestli levý proud dá kosíne. Takže první proud nám odstartovalo na poprvé. Všechno máme zapojeno, už to bude první tým v kategorii ženoznam byl na závodní dráhu. Pospojováno máme, no a záleží na době na uproudasti. Thank you.
Sárna poprvé roky to zvládli. Pozapojován, za chvíli bude voda ve stroji a bude to jenom na průdačka. No výborně, výborně, Holky, jak jsem se bavil předtím. Takže máme skoro vše zapojeno. Ještě to už vybíhají na závodní dráhu. Za to mám taburáci stroj PS8. Holky se to postojují a už to vypadá docela nadějně. Nám letí koš do tádě. A uvidíme, co na to průdařský vepředu.